Na ostro. Chubby se dlouho připravoval na ten den a na první pohled by se zdálo, že promyslel každou podrobnost a neponechal nic náhodě. Problém byl patrně v tom, že zločin neměl zašitý pod kůží. Zapomenuté městečko v Podkrušnohoří, kde je nikdo neznal. Zastavili za rohem a nějakou chvíli seděli v ojetém Warburgu a všechno okolo vypadalo neskutečně a jinak, než jak si doma nakreslili. Chubbyho bratr měl za úkol sedět za volantem nastartovaného vozu a to byl jediný prvek, na nějž mohli spolehnout a realizace plánu se bez potíží v tomto bodě naplnila. Chubby obrátil se na svého staršího bratra Jindra. Nemusíme do toho jít, a nebo aspoň ne dnes. Ještě bychom se mohli připravit lépe a třeba příště bychom měli vhodnější podmínky. Jde taky o únikovou cestu, co když za námi pojedou. Dohonit nás nesmysl. Jindro, podmínky nemůžou být lepší než dnes. Než právě dnes. V tuto dobu není ani na té poště, ani na ulici kolem moc lidí. Přitom peníze tam jsou stoprocentně a hodně. Máme vystaráno do konce života. Myslíš, že jsme na nic nezapomněli? Opravdu do toho jdeme, Chubby? Jejich červený stroj stál mezi ostatními zaparkovanými automobily a nikdo si jich nevšímal. To bylo povzbudivé. Nepočetní chodci věnovali pozornost sami sobě, mluvili do mobilních telefonů nebo rozmlouvali mezi sebou. Nic na tom není. Proběhne to tak rychle, že než se kdokoliv vzpamatuje, už uháníme za lesy, jak jsme si řekli. Pak počkáme nějakou dobu a uložíme to. Čistá a blesková práce. Jeho hlas zněl jistě a Jindra začínal věřit v úspěch. Poslední věc, Chubby, podíval se vážně na svého 23letého bratra Jindřich. Nezastřelíš nikoho, že ne? Ten se na něj otočil a chvíli neodpovídal. Ty vole, čím asi? Promiň, já už jsem se tak do toho vžil. Jasně, promiň. To si myslel vážně? Ale ne, tak jdi. Počkám tady na tebe. Pevně chytil volant. Chubby přikývl, hrábl po černé vlněné čepici a rázně vyšel z vozu. Rozhlédl se a vykročil za temným cílem. Otevřel skleněné dveře a krátce prověřil, že je snadno otevře na úprku cestou zpět i s kořistí. Ve frontě u přepážky stáli dva starší lidé. Zřetelně patřili k sobě a odejdou tedy společně. Na poště nebyl žádný jiný úředník než jediná pracovnice. Právě ta hovořila s oběma zákazníky. Nemáme jiné poštovní známky než tady ten vzor. Chubby sevřel v hrsti čepici a jen doufal, že nikdo jiný nepřijde. Moc na to nevidíme a jiné nemáte. Jen tudy projíždíme a tak bychom chtěli poslat pozdrav našim mladým. Chubby pomalu zdvihl tlustou čepici až ke krku, rozhodnutý si ji nasadit bez ohledu na přítomnost obou zákazníků. Taková situace už se nenabídne. Pak mám s velikonočním motivem, měla milý hlas, usmívala se, a to jen prodlužovalo kontakt mezi ní a oběma staříky. Počkejte, vezmu si brýle. Ano, tak ty bychom si vzali. Pán v letech hleděl na aršík a přikyvoval. Bylo rozhodnuto. Chubby si teď natáhl čepici přes hlavu až po bradu, ovšem nemohl vidět, jak oba staří lidé se blesku rychle otočili a mladá úřednice polekaně vstala. V autě totiž sáhl po Jindrově čepici, která neměla prostřížené otvory pro oči. Zmateně začal čepicí otáčet, aniž viděl dění okolo sebe. To je přepadení, huhlal do pleteniny, až mu přeskočil hlas. Co to znamená? Polekaně zjišťoval stařík. Pojď, Maruško, jdeme odtud, rychle jdeme odtud. Až teď si dokázal strhnout nevydařené maskování. V tom okamžiku se za oběma zavřely dveře a na zemi uprostřed malého poštovního úřadu jen po nich zůstal aršík s 6 známkami. Chubby sekl pohledem po bledé úřednici a ještě si instinktivně přiložil čepici aspoň na ústa. Stála proti němu a vlnila se jí brada, jak jí bylo do pláče. Co chcete? Zeptala se tiše. To je přepadení. I hned mi vydejte peníze, hučel do čepice a podával jí igelitovou tašku. Na okamžik se tak dotkli její upravené teplé ruky. Přikývla rty sevřené strachem a úzkostí, pomalu se obrátila a v hrsti přebírala klíče.
stála ve světle modrém svetříku zády k němu, ohůnek stažený gumičkou s motýlem. Žádné triky, hned budu střílet! Mladá úřednice se hlasitě rozvzlikala. S něčím takovým nepočítal, byl připravený na odpor. Tomu by čelit dokázal. Rukávem si stírala slzy a snažila se otevřít ocelová dvířka malého trezoru ve zdi. Čaby ho poveli ztratili na říznosti. Přesto naléhavě potřeboval, aby celá akce proběhla bleskově. Každou chvíli mohl někdo přijít. To by situaci jen vyostřilo. Sledoval ji a cítil potřebu to zastavit. Skládala do tašky balíčky s bankovkami a Čaby viděl, že je na pokraji zhroucení. To nechtěl. Měl jen přinést balík peněz do auta, kde na něj čeká Jindra. Měli v plánu odjet a ztratit se. Brala i drobné ze zásuvky a bledou, třesoucí se rukou je ukládala do potištěné tašky. Podala ji přes skleněnou překážku Čabimu. Ten ji převzal a teprve teď viděl její hnědé oči plné strachu a slzí. Srdce mu projel žhavý proud porozumění a empatie. Potřeboval vyslovit nějakou omluvu a vysvětlení. Vzal tašku a hodil si ji na zem blíž ke dveřím. Nebojte se mě, řekl měkce. Já nemám žádnou zbraň, opravdu ne. Zvedl obědlaně na znamení, že jí nebezpečí nehrozí. Nevěděla, jestli se může usmát, nebo ne. Strachy stále držel v kleštích. Čaby s rukama nahoře obešel celou přepážku až ke stěně na pravé straně. Tam mohl pult nazvednout a projít do úředního prostoru. Plaše ho sledovala a pomalu couvala a přála si, aby někdo přišel. Právě teď by měl někdo vstoupit kdokoliv. Chci se vám omluvit. Je mi to doopravdy líto, neodpovídala. V černých kalhotách, modrém svetříku s ohunkem a ofinkou do čela stála bezbraná a vyděšená, s rozmáčeným jednoduchým líčením okolo očí. Čaby přišel až těsně k ní, chytili neobratně kolem ramen a usmíval se. Pomalu ji k sobě přitiskl a byl rád, že se nebrání. Skleněnými dveřmi viděla ven. Tam se k sobě tlačily dvě hlavy. Zpozornila, než ji stačila uvědomit, kdo se na ně dívá, dveře se otevřely. První šouravě vstoupila zákaznice, která před chvílí poštu opustila. Její muž stál za ní a zjevně bránil tomu, aby vstoupil kdokoliv jiný. Nezlobte se, my jsme tady zapomněli ty známky, promlouvala stará paní. A tady to, doplnila a neohrabaně sebrala ze země nacpanou igelitovou tašku. Čaby i šokovaná úřednice hleděli na nový herní plán a než mohli cokoliv udělat, dveře se za párem obou starých lidí zvolna zavíraly. Čaby rozhodil ruce a rychle se snažil dostat zpět do prostoru pro veřejnost, aby vyběhl za nimi. Zápasil s odklopnou deskou oddělující úřední prostor od zákaznického, když se skleněné dveře znovu otevřely a dovnitř opět nahlédla její dobrotivá tvář. Nezlobte se, jsme trochu ve spěchu, už přijíždějí, museli jsme to nahlásit. Skleněné dveře se zavřely za nimi i za igeletovou taškou. Jindra ve Wartburgu tušil, že se stalo něco neplánovaného. Bratr potřeboval teď jeho pomoc. Nesmí nechat Čabyho v potížích. Vběhl do skleněných dveří malého poštovního úřadu a zůstal rozpačitě stát uprostřed nevelké místnosti. Dříve, než si stačili cokoliv vysvětlit, zvenku zazářily červené a modré majáky a dveře se opět rozrazily.